Opravdu moc hezký scénář, rozsmělý, příjemný, chytrý. Dostal jsem zadarmo kafe. No a hlavně jsem rozesmál spoustu lidí. Mně se líbil asi hlavně nějakou svoji atmosféru, kterou, když jsem si to přečetla, jsem z toho jako cítila. Dobré ráno, Maruško. Vychla jsem. Vy mi dáte svoji duši? Jo. Jste hodnej. To je příběh o lásce. Ta cesta k té lásce není úplně jako jednoduchá, přímočará. Obecně já si myslím, že ta láska je velmi důležitá pro náš život, takže o ní rád točím filmy. Co to je? Tebou podepsaný poukaz na polibek z lásky. Ten už ale dávno prošli. Musí se o tu lásku bojovat a překonávat různé překážky. Kdyby si chtěla, tak bych mohl zítra Honzíka zase vyzvednout ze školky. Jsi nějak podezřele ochotnej? Já byl ochotnej vždycky. Strejdovi se líbí paní učitelka. To jsou vlastně věty, které někdy se můžou zdát být jako strašně sladký, že tam je jakoby všeobecně hodně jako optimismu v tom příběhu a myslím, že to strašně dobře. Za předpokladu, že my dokážeme ty věci říct dostatečně jako klidně a autenticky, aby to prostě vyznělo jako, že to je v životech jako každého člověka. Myslím si, že když to tam jako zvládneme, tak ten scénář je vlastně strašně hezky napsaný. Opravdu krásně je to napsaný, moc dobře se to čte. Takže vy jste chodil celý život do práce, abyste v důchodu mohl ze sebe dělat zadarmo šačka. Jo. Za první se mi líbilo, že tam vlastně těch příběhů je několik. Je to několik pramínků, které se krásně potom slévají do jednoho copu. Že si tam vlastně každý trošku může přijít na svý. Je to opravdu ze života. Já si chci ještě užít života. Najdeš si kost? Jakou kost? Ženskou. Měl bych. Jo. Celý ten film je jednoducho láskavý a myslím si, že v dnešných časoch, ktoré žijeme, ktoré sú mimoriadne náročné, je veľmi dôležité ukazovať, že sa dejú aj krásne a milé veci. Jo. Máme za sebou takový docela těžký časy. Myslím si, že lidi budou chtít trošku odpočinout v tom kinosále. Věřím, že se diváci mají na co těšit. No jak pružnej, ruce má šikovný. Ale ještě bych počkala, než ho pustíš do manéže. Já bych všechny diváky rád pozval. Přijďte do kina Na srdce na dlani, protože my všichni, jak herci, tak tvůrci, podáváme divákům Srdce na dlani.